Takže zdravím všechny frontery, vítám vás u dalšího videa. No a dneska to bude opět další recenze nějakého toho LEGO časopisu. No a je to teda opět Ninjago Dragons Rising časopis. Je to teda páté číslo tohoto roku a v České republice stojí 125 korun, na Slovensku 5 euro. A my se rovnou můžeme vrhnout na kartu. No a kartou v tomto vydání časopisu je zde Brave Jay. A tahle karta se mi dost líbí, jo. Samozřejmě je to opět limitka. Já myslím, že k těma kartama se nic neskazí reálně. A jsem rád, že je tady právě i s tím Dragon's Rising konečně vrátili. Takže pro lidi, co sbírají ty karty, je to určitě skvělé. Co už ale tak super není, je figurka, která k tomuto časopisu přichází. No a tím je tady ten vlastně velitel císařské stráže. No a prostě, myslím si, že to je docela jako zbytečný sem už dávat ty figurky a celkově jako content z té první série Dragon's Risings, když už ta skončila. A už minule jsme měli začátek té druhé, kdy jsme tam měli to vlčího válečníka. No a přijde mi jako blbost, že prostě se vrátili znovu k tady tomu. Jo, no a dokonce jako je to asi v pohodě figurka, ale vadí mi, že má tu špatnou hlavu, že prostě mu nedá ani tu správnou hlavu a nemá tu hlavu s tím jedním okem, jako mají ti to vojáci té stráže právě. Potom má takovou tu divnou, jak kdyby hůl prostě, jo, která je dobrá na ty dílky, převážně na tady ty oranžový. Ze zádu vypadá to takto a figurka jako nic moc. No a bez příslušenství vypadá právě takto. No a na první straně tohoto plakátu tak právě můžeme vidět vlčí to, ty vlčí válečníky prostě vidíte. Tady jde v pozadí vidět u krvavého měsíce obrys rase, tady máte Syndra. A tenhle plakát je dost dobrý, jenom teda bez toho muhahaha, jako stačilo by tam jen to padouchové se vrací, ale myslím si, že i tak je dobrý a reálně si ho pověsím rozhodně na stěnu. No a poté tu máme tenhle plakát prostě s tím ninja týmem. No a jako to je zase takový ten horší plakát, hodně horší teda. Protože jsou tady nějakým tom divným, prostě nějaký divný filtr, že jako sotva reálně poznáte, kdo je kdo prostě. Jo, pak se podle těch obličejí, tady to jde třeba poznat, že je Jay. Jo, tohle bude asi Kai, nevím, tohle je Lloyd, prostě Zayn, Nia, Cole, jo. A tak prostě. No a je tady napsáno maximální síla hrdinů. No a podobný plakát, tak byl myslím, že i někdy v, to ještě v Crystallize, když byly Crystallize časopisy, tak tam byl přesně nějaký takovýhle podobný plakát, kde měly prostě takovýhle ty filtry. No a tenhle plakát je prostě strašný. No a jdeme i na samotný časopis. Když ho otevřeme, tak tady máme jako znát v každém LEGO časopisu jako celkově reklamu na Kaiův mech. Poté tady máme nějaký obsah, tady je dokonce i Bolobo, nevím vůbec proč, ale prostě tady je dokonce nějaký lore k němu. No a tady už máme toho velitele císařské stráže, jo. Má tady teda docela zajímavý lore, jako, to se musí uznat, že prostě po porážce Beatrix, tak vlastně místo toho, aby se jako ostatní ty vojáci přizpůsobil tomu novému impériu, tak je někde právě, jak kdyby vyčeká v podzemí Ninjago City, aby se mohl ninjům pomstit, to je docela zajímavé a bylo by i zajímavé to vidět přímo v tom seriálu, přeci jen nás ještě v Dragon's Rising čeká série a půl, takže by to tam mohli někam dát. Tady potom si jel nějaký ty, jak kdyby to brnění a dokonce, že ta hůl je nějaká relikvie ze zlatého věku toho impéria. Taky docela zajímavé, jako tady máte nějakou hru k němu, tady máte dokonce i vlastně plány, jak to postavit. To jsem potřeboval, protože jsem nevěděl, jak tam přesně dát tu hůl, jako aby to drželo na tom, takže pak jsem nevěděl, že tam má takhle zasunout ten svoček. Poté tady jsou nějaké další hry, tady jsou hry i s mechama. Dále tu je nějaké asi, no to nebude sudoku. No a potom omalovánka, kdy si dokonce můžete takhle kdyby domalovat vlasy nějakou tu mechanickou paži prosoru, což je zajímavé.
No a začínáme komiksem. No a komiks se odehrává někde uprostřed první části druhé série Dragons Risings. Jo, objevuje se tady teda Wildfire a Heatwave. No a ty jsou právě tady jak kdyby zavřeny v Impériu. Jo, tady ale přijde osvobodit Kai. No a tady naběhnou ty vojáci a kromě toho, tak mezi nima je i ten válečník vlčí masky. Jo, no a upřímně jsem nejdřív nechápal jako co to je, protože jsem věděl jako, že se to nemůže odehrát před tou sérií, protože vlčí masky se poprvé jako objevily úplně až na začátku té série. A taky se to nemohlo odehrát ani na konci, jak kdyby, pod konci té první části druhé série, protože na konci té první části tak vlastně Kai zmizel v tom portálu, takže by tady nemohl být. No ale to se ukáže jako právě sen Wildfire, je opět tady vidět prostě, jak má tu zlomenou nohu. Tady přijde pan Frohiki, no a řekne jí, že by mohli ve zprávě najít toho nějakého doktora, který by jí měl pomoci vyléčit tu nohu. Takže se Frohiki vydá do zprávy. Kai sem přijde a zjistí, že Frohiki právě šel do té administrace, takže rychle proskočí portálem a je tam. Poté tady pana Frohikiho najde, jak po něm jdou agenti. No a když se ho snaží zachránit, tak prostě najednou se ztratí. Jo. To jsou prostě takový backrooms. Dále tu máme nějakou hru i s Jayem. Jo, to je nějaký to jak kdyby skládání té fotky. Potom tady s další vlčí maskou a Raju. A máme to i pokračování komiksu, kdy teda Kai se snaží Frohikiho najít. Jo, Frohiki tady našel teda nějakou to jako mapu. Jo, no a potom začnou bojovat s těma agentama, teda spíš Kai, Frohiki uteče, Kai tady používá spinjitsu na ně hezky. No a Frohiki zaběhne někam do sklepa, kde tady vlastně projde takovým tím nějakým strojem, jo, prostě trubkama tady proskakuje a tak. Kudo tohle to nevcucne dole. No a on se neobjeví právě u toho doktora, který je tak nějaký žabák, který ho hledal. Ten doktor ho teda vyléčí. No a když ho vezmu za Wildfire, tak se nakonec ukáže, že ten doktor ji nemůže vyléčit, protože to je přímo žabý doktor. Jo. Samozřejmě, takže nakonec zjistí, že ho musí odvést zpátky do zprávy. A jako tenhle komiks nebyl dobrý, to řeknu jako takhle na rovinu. Prostě obzvlášť, že byl takový zbytečný, když přeci jen všechno, co tam dělali, tak vlastně se ani nevyplatilo. A tak. Jo, byl takový hlavně nudný, nezajímavý prostě. No a jako reálně, když jsem, no a reálně, aspoň ta zpráva mohla být zajímavá. Jo, přece jsme ji tolik moc neviděli v tom seriálu. Bylo teda na ní zaměřený jeden celý díl a potom se ty agenti objevili jako takový vedlejšák v jednom díle a to je vše. No a teda tenhle komiks se podle mě tak moc jako nepoved. A když půjdeme dále, tak tu máme rasovou bandu. Máme tu Syndra, Jordanu a ty vlčí lovce. Jo, a nějaké kdyby příběhy k nime. Potom další nějakou hru, která je přes dvě strany a máte to právě takhle, kdyby si nějak vystřihnout, jo. Ty karty a potom tady to hrát. Poté tu máte ještě nějaké kdyby skládání těch postav. A tady je dokonce i nějaká reklama, nějaký prostě random dětský časopis. Jo. No a poté už to máme, co bude příště. A příště nás čeká Kai. Je to teda Climber Kai, což je super, protože já upřímně z té nové série Dragon's Rising nemám žádný set. Jo. Takže aspoň tu figurku získat pro mě bude skvělé. A je to skvělý, protože se zase vrací do té druhé série. Takže nice. Vyjde to 11. července a jde vidět, že tu Kai má nějaký i zajímavý meč, který teda samozřejmě jako většina zbraní časopisu bude dobrý, hlavně když se ho rozeberete na dílky, přece jen máte němu normální katanu, potom nějaký ty plameny, takže tak. No a tahle figurka se podle mě dost povedla, ty Climber obleky teda mám je rád, ale upřímně podle mě jsou hrozně overrated a mnohem víc mám rád ty mech obleky, takový ty víc jako klasičtější. Jo, což je takový hodně jako velký hot take. No a dále tu máme teda ještě nějaký vysačky na dveře.
Jo, který dokonce i s mistrem Lloydem. No a to by bylo k časopisu vše. A jdeme na finální zhrnutí. No a finální zhrnutí tohoto časopisu. Upřímně tohle asi jako zatím ten nejhorší LEGO časopis, aspoň se Dragon's Rising svolny, protože z těch ostatních nevím upřímně, přece jen Crystalize taky mělo pár těch horších, tam byly třeba ty Dragon Ninjové a tak. Takže zatím z celé Crystalize volny je to ten nejhorší časopis a snad už tady se nebudou vracet té první sérii a půjdou spíš jako dopředu. Jako karta je dobrá, jedna strana plagátu se docela povedla, kromě toho nápisu, ale to je jenom takový detail. No a upřímně komiks byl taky nic moc. Takže úplně nevím, zda bych tento časopis doporučoval. Samozřejmě pokud jste jako sběratelé, tak samozřejmě mi je jasný, že ty časopisy prostě kupujete, ať už tam je cokoliv. No a teda tohle bylo asi pro tohle bylo vše. Pokud se vám líbilo, hoďte like, odběr, napište koment, vy rozdějte všem svým kamarádům a zatím jako vždy hezky český youtubersky. Čau.